Vítejte zpátky v Mixéru, vidíte moc dobře, že se nám tady proměnilo osazenstvo. Vítám tady předně Anuka. Ahoj Aničko. Ahoj. No a tady ty dva pánové, který tady jsou s ní, tak to je v podstatě kapela Reef, kterou určitě znáte a pokud vám to nic neříká, tak jste asi hodně mladý. Nicméně za chvilku vám zahrajeme jeden z jejich největších hitů, takže určitě budete vědět. Ale teď už tady nejsou jako kapela Reef, ale jako kapela, která se jmenuje Stringer Bissant. Takže to jenom abyste věděli, proč a co to vlastně všechno znamená. Anička je tady z toho důvodu, že má akustický turné teď. Ano, ano. Jak se ti na něm daří? Je to pecka. Krása. Máš za sebou po včerejšku koncert v Praze v Hybernii. Krása. To byl čtvrtý koncert turné našeho a strašně krásný koncerty všechny. Je to poprvé v mém životě, kdy hraju koncerty pro sedící publikum. Mm-hmm. A na všech čtyřech koncertech na závěr koncertu celý to divadlo, po každý vyprodaný, musím podotknout, musím trošku pochválit. No to je jasně, je super. Ne, to je jako fajn v dnešní době, že jo, proto to říkám. Tak všichni jako si stoupnou a je jako fakt jako standing ovation, je úplně oh, wow. Super. No. A včera v Hybernii byli tady kluci mými hosty, což je takovej, já nevím, jestli na to čas, ale to je můj jako sen, it's like a dream with, for me. A je, prostě já jsem byla jejich veliká faninka, prostě jsem pořád kapely Reef samozřejmě. Píseň Consideration byla moje píseň s mým chlapcem, moje jako, láska naše s mým Tomášem. Já jsem tady u té písně jednou probrečela jedny Vánoce, musím říct. A já Silvestra. Máme to podobný. A já Silvestra. Jo. No, tak kluci nám nerozumějí, tak dobře. Dobře, já jsem to dala. OK, guys, so can I ask you please, so how it come that you and Anna are working together now? So she just sent you some email or you asked her to be no. her friends. We agreed to it when we were very drunk at a Jamberg festival when we played with Reef. We see, hung I out see. And met Anna for the first time. We met Anna a few times now and yeah, it's just worked out well. Really good, actually. Really good fun. Mm-hmm. Já jsem se musela samozřejmě zeptat, jak došlo tady k té spolupráci. Nejdřív teda bylo řečeno, jakože k té spolupráci došlo, když byli kluci jako hodně opilí, ale pak řekli, že to bylo na festivale v Žamberku. Všichni, že jsme byli opilí. Na festivale v Žamberku jsme se seznámili. No. Tak dokonce. Všichni opilí. Pak jsme i vystřízlivěli, musím říct. Takže to vlastně, ale vidíte to, jako k té spolupráci došlo, takže všechno v pořádku samozřejmě. Co se týče tady té spolupráce, tak taky bylo ještě zmíněno, že zkrátka je to super a že jsou jako hrozně rádi, že vlastně k té spolupráci dochází. Já si myslím, abychom dlouho nepovídali, tak si pojďme teďkon zahrát Place Your Hands, což je song, který určitě znáte. A za chviličku se ještě určitě jak kapely, tak samozřejmě Aničky na něco zeptáme, takže nikam nechoďte. Right now.
Tak tohle to byla kapela Reef, je v podstatě i našimi dnešními hosty a společně s nimi je tady Anna K. Aničko, jak tebe to vůbec napadlo, že jako oslovíš a že s nima budeš chtít spolupracovat? No, já jsem o tom přemýšlela, protože mi bylo jasný, že ty se budeš ptát, ale já to nevím. já si to nepamatuju, já prostě vím, takhle, že jsme... Takhle, prachy v tom nebyly. Ne, to fakt ne. No, jako oni tady jsou zadarmo ještě ke všemu, ale to si necháme pro sebe. Dobrý, tak to nebudeme. Ne, to jsou tady skutečně kvůli mně. Prostě jsou to strašní sympatiáci a nějak jsme se skamarádili na tom Jam Rocku. A já jsem si řekla, že na to, asi jsme si tam povídali, oni další rok přijeli na Jam Rock jako Stranger Besant. Mm-hmm. A mně se to strašně, strašně líbilo. A já jsem věděla, že budu dělat akustický turné. A asi jsem řekla nějak, nechcete se mnou hrát? You want to play with me? Maybe? A oni řekli, yeah, sure, why not? A tak to bylo. We didn't really know Anna before we came to Jamberg, but we watched her play and thought it was really cool. Mm-hmm. And last night when we did the acoustic show, it's great to hear her songs stripped back in different arrangements. Mm-hmm. It really suited your voice and it's a great night. It's great to be a part of it. To přelož. Přelož to dělají. Musím samozřejmě říct, že kluci jsou strašně, opravdu strašně rádi, že můžou spolupracovat s Aničkou, protože je neuvěřitelný slyšet její hlas a hlavně jakoby to podání, akustické podání těch písniček, protože se jim to strašně líbí. It's for me unbelievable that you are so quiet when you're talking to the microphone, when I know your voice from the songs when you are screaming testing, to the testing, mic. Testing, 1, 2, 3. A víš, co to je, když on řekne, on, nejlepší zpěvák, the best singer from in the world, say me, you have nice voice. It's... Taky to přeložím, jo? Anička říká, jaký to je, jako dokážete si představit, jaký to je, když podle Aničky nejlepší zpěvák na světě jí řekne, že má jako hezký hlas. Asi si to taky dokážete představit, jo? Je to opravdu výborný, opravdu výborný. Guys, how is it like for you to play in Czech Republic? Because it seems to me that you really like Czech Republic, especially because you've got a song, a walk to Jamberg or walk from Jamberg. Yeah, we've had some lovely times. Like, you've got great festivals here. We really enjoy playing the festivals and just love being here. Really, honestly, it's lovely. Mm-hmm. Feels like a really free country. Mm-hmm. Like, for example, last night at the show. People can just walk up on the stage with no security, give flowers to Anna, and that wouldn't happen where it's sort of barriers and guards and passes. Mm-hmm. And that's real mellow and really nice. But it depends on the festival. It's not everywhere in Czech Republic. Right. But we really enjoy it here. Mm-hmm. Kluci říkají, já jsem se jí ptala, jestli se jim líbí Česká republika, protože samozřejmě mají i písničku, která se prostě nás jmenuje Walk to Jamberg, což znamená cesta do Jamberka nebo jít do Jamberka. A právě, že oni říkali, že se jim tady líbí, že jsou tady milí lidé, že je to super země, že je velmi svobodná ta země, tak jsem samozřejmě taky chtěla vidět, jakým způsobem. A oni říkali, že třeba například tím, že lidi jakoby můžou jít i na pódium, na nějakém festivale předat třeba Aničce kytky, když má koncert, jo, nebo
třeba na festivale prostě tancovat a že tam nejsou všude prostě ty bariéry, nejsou tam sekuritáci. Říkali jsme, že je to jako samozřejmě jak který festival, jak který koncert, protože ne všude to tak je. Oni mluvili o včerejším koncertě. Na festivalech jsou security. Jsou, no. Ale na, třeba když mám já koncert, tak já nemám security. Možná je to neostražitost, ale já myslím, že já, třeba moje publikum je, jsou inteligentní lidi, milí a není potřeba mít jako security. A oni se strašně divili, Gary říkal, tyjo, tady může každý přijít a dát ti kytku, to je strašně krásný, jako, že se mu to líbilo. No. Tak pojďme si teď dát právě tu druhou slíbenou věc, tedy jejich věc, která se jmenuje Walk to Žamberk, abyste věděli, jak se jim líbí Česká republika. Mm-hmm. Stringer Bessant, právě teď jste viděli jejich písničku, která se jmenuje Walk to Žamberk. Je to samozřejmě opravdu o českém žamberku. Anna K. má právě tuhletu kapelu jako svoje hosty na svém akustickém turné. Kde tě můžeme v nejbližší době vidět? Tebe a kluky samozřejmě. Oni jsou tady jenom v Praze. Mm-hmm. Nebylo technicky možné, aby jezdili se mnou měsíc a půl, ale přijeli na oba pražské koncerty. Mm-hmm. Jeden byl včera, ten už nestihnete. Škoda. A jeden bude v pondělí 4. listopadu, teď v pondělí, v divadle Hibernia. Na ten teda musím říct, že se vypravím i já, protože si to nemůžu nechat ujít. Potom navíc, co jsem tady viděla a slyšela a myslím si, že taky ještě je potřeba, aby jsme se zeptali vlastně pánů na to, jak to vypadá s jejich deskou, kterou eventuálně určitě budete taky chtít potom, co jste to viděli a slyšeli. Mm-hmm. So guys, could you tell us something about your album as a Stringer Bessant? Yeah, as we were just saying a bit earlier, the clips from the film there were from a really lovely studio in England called Sawmills, and we were just saying you can only get to the studio, you have to wait for high tide and put all your gear onto a boat
and come up to the studio, and it was just lovely, right in the countryside. Really perfect for the music we were playing, you know, really perfect for the music. Mm-hmm. So yeah. So it's quiet music, all the album. It's pretty chilled out, yeah. Stringer Bassin is kind of a, you know, it's opposite to Reef in a way, you know, Reef's full on rock and roll, and this is just maybe a bit more chilled out. You know, it's good fun. Mm-hmm. It's nice to do that as well, you know, it's lovely. Mm-hmm. Mm-hmm. We made a record in 2010 called Yard, just me and Jack. Mm-hmm. And it had maybe two songs with drums. But when we started writing this record, we realised it might make more sense to have drums on most of the tracks. Mm-hmm. So that's where the SB band came from, whereas Yard was just me and Jack, very bare. And now it feels like we want to play with drums, banjo, piano, electric guitar. And it was cool last night because, you know, Anna's band sort of, you know, playing songs, you know, with Anna singing as well. It's like perfect sound, similar to the record sound behind, isn't it? You know, that sort of old school sound. It's lovely, you know. She got a great band. Yeah. Yes. A oni mají great band. Taky. taky. Musíme trošku přeložit. Takže budeme překládat určitě, abyste věděli. Takže zaprvé je nutný říct, že ta deska se nahrávala ve studiu, který je strašně zajímavý tím, že se tam dostanete jenom lodí. Jo? Takže asi očekáváte taky správně, že tam je jako velký ticho, protože tam okolo prostě nejezdí žádný auta, nikdo tam není okolo a tak dále. Mimochodem, kluci udělali vlastně takhle jakoby ve dvojici, udělali už nějakou nahrávku v roce 2010, ale pak se vlastně jako rozhodli, že by bylo dobrý, aby tam byly i bubny, aby tam zkrátka byla jakoby plnohodnotná kapela, a proto se zrodila celá kapela, tady ta nová, která teďkon funguje, a proto je taky na světě i nová deska. A vlastně v tady té sestavě teďkon taky jedou s Aničkou, teda tady ty dva koncerty, který můžete navštívit. Pardon, oni mají bubeníka ve Stringer Bassin, teď mají i bubeník, Dominik, ten je z Reef, a je tam kytaristka, která je úplně fantastická, úžasná kytaristka Amy. Amy Newton. Yeah, super cool. Sorry. tak to jsme zapomněli říct, ale ty tady nejsou, protože Amy čeká baby a myslím, že rodí teď v tuhle chvíli. Jo, tak dobrý. Akorát, takže měli přijet celý band, ale přijeli jenom ve dvou, a vlastně moje kapela je doprovází a my dokonce zpíváme společně píseň. Super. Takže kdybyste to chtěli vidět, tak se určitě můžete podívat v pondělí v divadle Hybernia v Praze. Je to vyprodaný už taky? Včerejšek byl a pondělí, já myslím, že jo, možná nějaký zadní jako balkon. No, ještě rychle, ještě možná vás. Něco je, já jsem rychle. Se teda nedívala. No právě, tak ale rychle. Ale možná rychle. Ještě pár lístků je, tak se přijďte se podívat. Mrkněte na Facebook a přijďte se podívat. Je to fakt krásný večer, musím říct. Tak pojďme si dát teď poznáš svou moc i kouzel noc. Zavři oči, budeš rád, až se zítra tvý sny vyplní, až ráno srdce rozbuší. Poznáš svou moc i kouzel noc. Jiný anděl, jiný kraj, divný nebe tady maj. Jiný anděl, jiný kraj, možná, že ráj jen z knížky zná. Oči nevinný, koukej dál. Doufáš, srdce jediný, poznáš svou moc i kouzel noc. Jinej anděl, jinej kraj, divný nebe tady maj. Věř mi, všechno nebo nic, možná si blíž o kousek blíž, možná si blíž o kousek blíž, možná.
možná si blíž, znám tě, znám svět. Mnou zas mnohem víc hoří zbytky večernic, smysl časem uniká, jak utíká. Nade mnou zas mnohem víc hoří zbytky večernic, smysl časem uniká, jak utíká. Nade mnou zas mnohem víc hoří zbytky večernic, smysl časem uniká, jak utíká. La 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 la. Jak utíká. La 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 la. Jak utíká. La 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 la. Anna K. a Večernice. Anu můžete vidět na jejím akustickém turné, který právě teďkon jede. Nejbližší zastávka v pondělí v Praze, kde bude i s kapelou Stringer Bessant, a potom budou další zastávky, asi které dohledají na Facebooku. Určitě. Na internetových stránkách. Já vám strašně děkuju, že jste sem přišli. Bylo to super vás tady vidět takhle dohromady. A děkujeme, děkujeme za tu pozvánku na pondělní. Thank you very much for coming, guys. Check, we check. Thank you. So see you next time. Mějte se moc hezky všichni. See you, goodbye. Thank you. No a vy nikam nechoďte, protože my samozřejmě pokračujeme dál. Kalvič tady ještě pořád sedí, aby odpovídal na vaše otázky, a my pro vás taky za chviličku máme ještě vaše videoklipy.